To je prostě vypozit z blbého úhlu, jakože to třeba někdo fotí za překážkou, ne? A úplně, to tam fakt bylo, jako? Říkala, to muselo být teda šílené. Celkem nebezpečné, kdyby ten konci někdo vyskočil ten příkop a skočil do toho příkopu. Ale ne, tak to pozazovalo, no. Třeba čip, třeba čip, on prostě tím neskočí vodu, ne? Ale třeba takhle, jak tam byla ta překážka, tak on respektoval tu překážku a té vody si nevšímal, takže to skočil čistě, ne? Jsem viděla fotku Karolány, no. Já mám ty oči zkusí, tak se dívám. Však Lorina to neumí. No, už to je normálně. Jak minule. No to shodil předtím. To je zrtko, jo, ještě? Jo. Jsem myslela, že je tady na toho, jako. Na tu žlutomodrou. To je takové nějaké divné tam stalo, ale... No to byla divně na to pravou. No to bylo hezké.